Tak dobré ráno, jménem Akademie věd České republiky bych vás ráda přivítala na festivalu Týden mozku, který se letos koná už po 20. Poprosím vás těšit vaše mobilní telefony a počkat s dotazy až na konec přednášky, až bude diskuze a já vám vždycky předám mikrofon, protože přednáška je nahrávána, tak aby všichni slyšeli vaše dotazy. Tak nyní bych chtěla přivítat paní magistru Zuzanu Novosadovou z Fyziologického ústavu Akademie věd s přednáškou Vnitřní hodiny a jejich vliv na naše zdraví. Tak předávám slovo. Dobrý den. Jak paní už podotkla, tak já jsem z Fyziologického ústavu. A mé jméno je Zuzana Novosadová, všechny vás zde vítám na přednášce. Některým z vás můžu popřát dobré ráno, hlavně těm z vás, kteří se cítí býti sovami, tedy že si rádi přispíte. Pro ty z vás, kteří vstáváte velice brzy ráno, tak přeji dobré dopoledne, protože už je možné, že máte půlku dopoledne za sebou. Tedy pokusím se ve své přednášce dnes vás provést určitými otázkami, které byste mohli mít ohledně vnitřních hodin a jejich vlivu na naše zdraví. A potom se dostane také samozřejmě na vaše otázky, které nestihnu pokrýt v této přednášce. Život na planetě Zemi se vyvíjel v periodickém prostředí. Všechny organismy byly vystaveny střídání dne a noci, tedy si vyvinuly vnitřní hodiny, aby do tohoto prostředí mohli správně zapadnout. A hned na úvod se vás zeptám na jednu věc. Co myslíte, že by mohla být výhodnější strategie, než se pouze přizpůsobit cyklickému prostředí? Napadlo by vás něco? Jakýkoliv nápad se cení? To je jedna varianta, usměrnit si prostředí podle svých potřeb, ano, ale ještě jedna varianta, která je méně formující pro to prostředí, ale spíš pro ten organismus. Ještě nějak. Předvídat to. Děkuju moc, perfektní. To je přesně to, proč se nám vlastně ty hodiny vyvinuly. Abychom mohli předvídat dopředu, co se v tom našem cyklickém prostředí stane. Tedy naše vnímání času může být jak lineární, tedy říkáme mu také generační, tedy vnímáme, jak stárneme, jak se mění generace. A pak také máme vnímání cyklické, tedy jak se střídá den a noc, jak jsou určité roční cykly, které jsou delší než den. A potom máme také cykly, které jsou kratší než den, což je například střídání fází spánku. Jak může vypadat takový modelový den? Ráno vstáváme, naše tělesná teplota stoupá, stoupá hladina našich hormonů, například kortizolu, který nás připravuje na aktivní fázi dne. Také stoupají hladiny našich zažívacích hormonů, které nás připravují na příjem prvního jídla, tedy většinou snídaně. A dále kolem 10. hodiny přichází ten moment, kdy bychom měli být už úplně vzhůru, měli bychom mít nejvyšší pík naší mozkové aktivity, měli bychom být schopni udělat nějaké důležité rozhodnutí. A potom, když přichází odpoledne, tak je nejlépe vyladěn tonus našich svalů, tedy je ten správný čas na nějaké cvičení, třeba jogu nebo basket. A potom, když se dostáváme dále do noci, přichází noc a začíná stoupat náš hormon melatonin, klesá naše tělesná teplota a naše tělo se začíná připravovat ke spánku. A kolem 2. hodiny raní nastává ten moment, kdy máme nejtvrdší spánek většina z nás. Co všechno tedy ovlivňují v našem těle vnitřní hodiny? Rytmus spánku a bdění, dále rytmus tělesné teploty, jak jsem již zmínila. A zde vidíme, že nejvyšší naše teplota je na večer a pak během noci klesá. A k ránu se zase začíná ta tělesná teplota zvedat, abychom byli připraveni na náš celý den. Dále je také vnitřní hodiny ovlivňují vylučování hormonů, například melatoninu, který jsem již zmínila, který se vylučuje v noci, tedy měla bych zmínit ve tmavé části dne, tedy když je tma. A důležité je podotknout, že když se vystavíme ve tmavé části dne, tedy v noci, světlu, tak to výrazně naruší produkci tohoto melatoninu a může to pro nás mít pak nějaké následky. Dalším hormonem, který je ovlivňován vnitřními hodinami, je kortizol, což je také známý jako takzvaný stresový hormon nebo aktivační hormon, který vlastně vzrůstá jeho hladina před naším aktivním dnem. Tedy, jak jsem říkala, někdy k ránu a potom zase jeho hladina klesá během dne. Dalším hormonem je třeba leptín, který nám pomáhá udržovat energetickou homeostázu v těle. Je to vlastně hormon sytosti, takže jeho nejvyšší hladina je večer a pak během noci zase klesá. Další věc, kterou ovlivňují vnitřní hodiny, například režim v příjmu potravy, psychickou a fyzickou výkonnost a také, kdy jsou nejúčinnější některé léky a nejlépe se vstřebávají. Například, když máte rýmu a máte kortikoidové kapky nebo nějaký sprej, tak podle některých výzkumů bude nejlépe zabírat, když budete ho do nosu aplikovat kolem časného odpoledne. Ale jak vlastně víme, že je to opravdu vnitřní, že to není ta reakce na prostředí? Samozřejmě každý dobrý výzkum začíná otázkou. A jako jeden z prvních hledal odpověď na tuto otázku, jak jsou vlastně lidské hodiny vnitřně regulovány, francouzský geolog a nadšený speleolog Michel Siffre, který začal na sobě. Sám sebe tedy zavřel do izolace, a to do půlnoční jeskyně v Texasu, kde se rozhodl, že stráví 6 měsíců. Sám, bez jakýchkoliv informací o vnějším čase, o tom, kdy je světlo venku, kdy tma, tedy chtěl vidět, jak v konstantních podmínkách bude běžet jeho rytmus, jestli vůbec nějaký bude mít. Vzal si tedy sebou zásoby na 6 měsíců zmraženého jídla, měl sebou přes 30 hektolitrů vody, aby to všechno přežil, a vydal se tedy do jeskyně a zjistil, že jeho vnitřní hodiny, jeho rytmus spánku a bdění se nezastavil. Naopak, dále pokračoval, samozřejmě ne s úplně přesně stejným dnem jako venku, ale k tomu se ještě dostanu, a tedy zjistil, že jeho hodiny dále běží. Tento pokus potom zopakoval ještě s několika dobrovolníky, ale určitě si dokážete představit, že těžko se hledá někdo, kdo se dobrovolně zavře na několik měsíců do jeskyně. Tedy on hledal své dobrovolníky mezi nadšenými speleology samozřejmě, kteří měli určitou vnitřní motivaci v těch jeskyních zůstat dlouho. U nich teda se prokázalo to samé, co pozoroval sám na sobě, že jejich vnitřní hodiny dále fungovaly. Dalším, kdo se touto otázkou zabýval, byl Jürgen Aschoff, který je také považován za takového otce chronobiologie, který tyto experimenty posunul do kontrolovaného prostředí, tedy do laboratorního prostředí. Několik dobrovolníků podstoupilo určitou zase izolaci a tento výzkumník použil na své experimenty opuštěné bunkry po druhé světové válce. A zde byli dobrovolníci v podmínkách, kdy nevěděli, kolik je venku hodin, nevěděli, kdy je tma, kdy je světlo, a mohli se řídit právě podle svého vnitřního času. A zde vidíte graf jednoho z těchto experimentů, kdy byli dobrovolníci 3 dny nejdříve na normálním režimu, kdy věděli, kdy je den a noc venku, a poté byli v konstantní tmě, tedy chci říct v konstantních podmínkách, kdy mohli sami si určit, kdy si rozsvítí a kdy vstanou. A stalo se to, že vlastně ten jejich vnitřní den byl trochu delší, než je 24 hodin. Tedy každý den se ten jejich den vlastně prodlužoval. Takže tady vidíme, že ty černé čáry vlastně ukazují dobu aktivity těch dobrovolníků a zde vidíme, že jejich den byl delší, zde je uváděná hodnota až 26 hodin, tedy vnitřní den. A potom, když se dostali dobrovolníci opět do prostředí, kde měli den a noc, 24-hodinový den, tak se znovu ten jejich systém přizpůsobil. Ale to vám všechno řeknu dál. Tedy se ukázalo v těchto experimentech od Jürgena Aschoffa a jeho kolegů, že vnitřní den člověka je většinou delší, než je 24 hodin. Tady vidíte ještě obrázek nadšeného dobrovolníka, který se pak dostal ven z toho bunkru, protože přeci jenom, představte si, být 25 dní někde bez slunečního světla, protože to je taky důležité si uvědomit, že sluneční světlo nemůže být nikdy nahrazeno tím umělým osvětlením. Tedy jak to vypadá v našem těle, kde se ty hodiny vlastně nacházejí. Centrální hodiny, jak je nazýváme, se nachází v mozku, a to konkrétně v hypotalamu, který máte zde uveden červeně, který se nachází vlastně uprostřed celé té struktury, a zde se nachází nad křížením optických nervů. A tomu se říká optické chiasma, tedy proto ty jádra, která se nachází nad tímto křížením, se jmenují suprachiasmatická, tedy nad chiasmatem. Zkráceně jim říkáme SCN, tedy zkrátka toho suprachiasmatická jádra. A tyto hodiny, když si představíte, tak ty se stávají ze dvou částí, které spolu komunikují a kooperují na právě té tvorbě těch rytmů. Tato jádra se skládají z neuronů a gliových buněk. Jsou to velice malá jádra. Jsou to vlastně 10 000 buněk uprostřed mozku, který má miliardy buněk. A tyto hodiny jsou schopné generovat rytmy. A když se podíváme, tady máme video z jedné publikace z roku 2010, kdy výzkumníci udělali řez, který vlastně je vedený takhle, když to řeknu. Takže udělali právě řez a zde je vidět, je to zrychlený záznam tedy, zde je vidět, jak tato suprachiasmatická jádra generují ty rytmy. A jak jsou vlastně tyto hodiny seřizovány? Protože, jak jsem zmínila u Aschoffova experimentu, tak ty hodiny běží, ale je potřeba je seřídit na těch 24 hodin, protože naše vnitřní perioda je většinou delší. Tedy hlavním synchronizátorem pro naše centrální hodiny je světlo. A kudy to světlo vlastně se do těch hodin dostává? Dostává se přes oko, přes sítnici. V sítnici máme takzvané retinální ganglionové buňky, které jsou schopné vnímat, kdy je světlo a kdy je tma, a mohou tuto informaci dále posílat takzvaným retinohypotalamickým traktem do suprachiasmatických jader. Tedy světlo putuje ze slunce přes retinohypotalamický trakt až do našich centrálních hodin. Ale nemůžete si představovat, že máme hodiny pouze v suprachiasmatických jádrech. To určitě ne, protože se nacházejí v různých dalších částech mozku, například v hipokampu, který je zodpovědný za naši paměť, dále ve striátu, které se podílí na ovládání našeho pohybu, dále v mozečku, který nám pomáhá udržovat rovnováhu. A dále zase je potřeba si uvědomit, že mozek je vlastně spousta miliardy a miliardy konexí, tedy nemůžeme to brát jako jenom, že v některé části ano, v některé ne, ale ty signály o našem vnitřním čase se nachází prakticky po celém mozku. Tedy můžeme říct, že ve spoustě dalších oblastí mozku se naše hodiny také nacházejí. A samozřejmě vnitřní hodiny neunikly pozornosti ani Nobelovy komise pro udělování Nobelových cen a v minulém roce získal náš obor Nobelovu cenu za fyziologii a medicínu a byla udělena těm, kteří objevili základní kameny vnitřních hodin. A to tedy byli konkrétně Jeffrey Hall, Michael Rosbash a Michael Young. A co tito pánové vlastně přesně zjistili? Oni po sobě ne vždycky spolupracovali na jednom projektu, každý zvlášť také na to přišli a objevili takzvané hodinové geny. A objevili je u octomilky, což je oblíbeným modelem některých výzkumníků. A tím vlastně, že je objevili u octomilky, tak umožnili, aby tyto geny byly dále objeveny u savců. A já jsem si tady pro vás připravila zjednodušené schéma právě těch molekulárních hodin v našich tělech, vlastně v savčích buňkách. Tedy si představme, že tohle je buňka, zde má jádro, které obklopuje cytoplazma. V takovém jádře se nacházejí geny, říkejme jim hodinové geny, a ty mají na svém promotoru určitou oblast, které říkejme E-box, a na tuto oblast mohou nasedat takzvané pozitivní elementy. Ještě podotknu, že tento mechanismus je založen na takzvaných zpětnovazebných smyčkách, což ještě vysvětlím potom na konci. Tedy si představme, že v jádře na začátku dne se nachází pozitivní elementy. A tyto pozitivní elementy způsobí vlastně, pomohou produkovat takzvané negativní elementy, které se potom přesouvají do cytoplazmy. Tedy můžeme říct, že vlastně zde máme takový zjednodušený graf. Tato bílá část označuje oblast, kdy je den, a tmavá, kdy je noc. Tedy vidíme, že stoupá hladina negativních elementů na základě toho, že pozitivní elementy je produkují. A dále tyto negativní elementy, proto se také jmenují negativní, interagují s pozitivními elementy a vlastně snižují jejich hladinu, tedy hladina pozitivních elementů klesá. Když budeme dále pokračovat, tak vlastně si všimneme, že teď už nejsou pozitivní elementy na místech, kde by mohly produkovat negativní. Tedy logicky začíná ubývat negativních elementů. Tedy si všimneme, že jejich hladina zase klesá v noci. Ale ještě je zde další smyčka, kterou zde pro zjednodušení neuvádím. Každopádně ta určí, že ve chvíli, kdy klesnou negativní elementy, tak zase ty pozitivní mají možnost se v jádře objevit. To znamená, že jejich hladina zase stoupá. A takhle se to může opakovat pořád dokola. Jedná se tedy vlastně o takzvanou zpětnovazebnou smyčku. A těch smyček je v buňkách mnoho, ale pro zjednodušení, pro vysvětlení principu vám uvádím tento. A když si představíte, já vám to můžu ještě připodobnit na autě. Když jedete autem a přehřeje se vám motor, tak musíte samozřejmě zastavit. A musíte počkat, než se vám ten motor zase schladí. Pak můžete zase nasednout do auta a opět můžete jet. Ale samozřejmě je možné, že po nějaké době se vám opět přehřeje motor. Takže ten celý cyklus se bude znovu a znovu opakovat. Vždy musíte počkat, než se zase schladí a můžete jet dál. Takže takhle se vlastně ten cyklus neustále opakuje a díky těmto elementům a jejich vzájemné interakci se může v buňkách generovat ten přibližně 24-hodinový rytmus. Jedno video z publikace z roku 2012, kdy výzkumníci ukazují, jak každá buňka v určité buněčné kultuře má své vlastní hodiny. Tedy každý ten signál, který vidíte zde na videu, omlouvám se za rozlišení, ale je to, myslím, velice dobré rozlišení, když vezmeme v úvahu to, že jsou to jednotlivé buňky, tak vlastně každá ta buňka má své vlastní hodiny. Tedy můžeme říct, že každá jaderná buňka našeho těla v sobě nosí molekulární buněčné hodiny, ty, které jsem vám před chvílí vysvětlovala. Jsou tedy geneticky podmíněné. A jak to v takové kultuře vlastně vypadá? Když si představíme, tak každá z těchto buněk má nějaké své hodiny. A kdybychom se na tyto hodiny podívali dohromady, tak z toho budeme mít s prominutím trochu chaos. Takže jak to tyto hodiny vlastně řeší? Takže v tomto případě máme tady rytmy v kultuře, která je ponechaná sama sebou. Ale ve chvíli, kdybychom takovéto kultuře buněk dali nějaký signál, který právě můžou poskytnout ty centrální hodiny, nebo například světlo, tak se stane to, že ty rytmy budou krásně synchronní. Že ty buňky mezi sebou se tedy synchronizují, protože mají nějaký přístup k nějakému signálu, který řekne a teď začínáme. Takže všechny buňky mohou být hezky společně. Tedy, jak jsem už zmínila, máme ve našich buňkách hodiny, vlastně ve všech jaderných. Tedy nabízí se samozřejmě otázka, máme hodiny ještě jinde než v mozku? Odpověď je ano. Máme hodiny i v dalších orgánech našeho těla, například v játrech, v srdci, ve slinivce nebo v ledvinách. A nabízí se ještě jedna otázka. Je světlo jediným signálem pro naše hodiny? Jak už jsem říkala, tak centrální hodiny jsou synchronizovány světlem. Tyto centrální hodiny mohou vysílat ten synchronizační signál právě těm našim ostatním hodinám v dalších orgánech. Ale ty naše další orgány mohou také přijímat rytmický signál z doby, kdy jíme, kdy vlastně přijímáme živiny během našeho dne. Tedy z toho vyplývá, že důležité je nejen to, co jíme, ale také kdy to jíme. A jak nás to tedy vlastně ovlivňuje, to kdy jíme? Já si tady dovolím vám ukázat výsledky jedné studie z roku 2014, která byla udělána na myších. Je důležité si uvědomit, že myši na rozdíl od nás mají aktivní fázi v noci, takže se nenechte zmást, že je zde právě aktivní fáze označená jako noc. Výzkumníci v této studii rozdělili myši na 3 skupiny. Jedné skupině dávali normální dietu, kterou měli přístupnou během dne a noci, tedy si mohli vybrat, kdy budou jíst a kdy jíst nebudou. Pak zde byla druhá skupina, která dostala dietu s vysokým obsahem tuku, takzvanou vysokotukovou dietu, ji můžeme nazývat, a zase ji dostali k dispozici během celého dne a noci. Takže si mohli říct kdykoliv, teď si dám, teď si nedám. No a pak máme třetí skupinu, která měla tuto vysokotukovou dietu, ale pouze ve své aktivní fázi dne, tedy pro myši to znamená v noci, tedy mohli jíst pouze v noci. A co výzkumníci vlastně zjistili? Zde v červené je ta skupina, která měla vysokou dietu ve dne i v noci, a ty bílá kolečka s červeným okrajem, to je ta skupina, která měla omezenou tu vysokotukovou dietu pouze na svou aktivní fázi. Tedy výzkumníci zjistili, že dieta s vysokým obsahem tuku, konzumovaná během aktivní i neaktivní fáze dne, způsobuje přírůstek váhy. A také zjistili, že omezení konzumace tučné diety pouze na tu aktivní fázi dne nespůsobuje takový přírůstek váhy. Ale z tohle by se mohlo na první pohled zdát, že teda vlastně je v pořádku, když si dáme vysokotukovou dietu, když to budeme jíst ve správný čas, ale to by byl omyl. V této studii se také ukázalo, že i tak dochází k narušení energetického metabolismu při konzumaci vysokotuké diety. Například výzkumníci to ilustrují na případu cholesterolu, který byl ve skupině, která konzumovala vysokotukovou dietu, v každém případě vyšší než u kontrolní skupiny, která měla normální zdravé složení stravy. A jak jsem vám říkala, že mozek vlastně komunikuje a zprostředková nějakou informaci našim orgánům ostatním, například trávicímu systému, tak teď bych se ráda věnovala tomu, jak tohle vlastně může probíhat. Takže propojení mozku a trávicího systému může být pomocí neuronálních drah i hormonů. Jako jeden příklad zde uvádím HPA dráhu, která tato zkratka je z hypotalamus, pituitary, což je hypofýza, a adrenal, což jsou nadledviny. A tato dráha vede vlastně k produkci hormonů, kortikoidů, například kortizolu, který dále zprostředkovává mnoho signálů v našem těle. Dalším způsobem komunikace mezi mozkem a trávicím systémem je autonomní inervace, například sympatikus nebo parasympatikus. Ale je taky možné, aby trávicí systém posílal nějaké informace do mozku? Ano. A jakým způsobem toto může být způsobeno? Buňky trávicího traktu produkují hormony, které jsou schopné dostat se do mozku a zprostředkovávat informaci především o příjmu potravy. Tedy zprostředkovávají signál, kdy jíme a co jíme. Jako příklad zde uvádím grelin a leptin. Grelin je hormonem hladu a leptin je hormonem sytosti a tyto hormony mohou v mozku vyvolávat další reakce a spouštět další dráhy. Dalším způsobem, jakým může vlastně ten systém trávicí komunikovat s mozkem, je velice zajímavý a to je právě, ještě bych se ráda dostala k tomu, že v trávicím systému máme střevní mikroflóru, neboli mikrobiom, což je vlastně komunita mikroorganismů, které se nacházejí ve střevech a napomáhají našemu správnému trávení. A tyto mikroorganismy jsou pro nás velice důležité a jsou schopné zpracovávat z potravy i ty živiny, které my bychom nemohli zpracovávat. Například se podílejí na vytváření vitamínu skupiny B nebo vitamínu K. A také jedním z jejich metabolitů je indol, ze kterého pak vzniká 3-indolpropionová kyselina, neboli takzvaná IPA, která se pak může dostat právě krevním řečištěm až do mozku a je to vlastně neuroprotektant. Tedy můžeme říct, že naše střevní bakterie se o nás starají a posílají určité informace do našeho mozku, který ochraňují a také posílají další informace o tom, kdy jíme a co jíme. A vlastně nabízí se otázka, tento náš vnitřní mikrobiom řídí se vnitřními hodinami nebo ne? Ano, řídí, já vám to řeknu rovnou. A výzkumníci zjistili, že vlastně, když se podíváte zde na ten obrázek, tak ve střevě máme bakterie, které jsou asociované se střevním epitelem, anebo bakterie, které jsou v lumen střeva, tedy vlastně si představte v tom prostoru uvnitř střeva. A že se mění v průběhu dne, kde tyto bakterie jsou. Tedy dejme tomu, že některá společenstva se v noci nacházejí spíše u střevního epitelu, tedy jsou s ním asociované, a během dne zase se nacházejí spíše v lumen střeva. Tedy i náš střevní mikrobiom podléhá hodinám a je to pro něj důležité. Teď jsem vám vlastně řekla, co jsou naše hodiny, kde se nachází a jakým způsobem spolu mohou v našem těle komunikovat. A teď se dostáváme k další důležité otázce a to, jakým způsobem se může stát, že si tyto hodiny narušíme. Je to hlavně tím, že máme nějaké výrazné odchylky od pravidelného denního režimu, například v rytmu spánku a bdění nebo právě v rytmu příjmu potravy. Práce na směny je takovým klasickým případem, kdy je to výrazná odchylka pro náš vlastně vnitřní systém, pro naše vnitřní hodiny a zvyšuje riziko metabolického syndromu. Jednou z dalších věcí je takzvaný jetlag, neboli česky se jí říká pásmová nemoc a ta vzniká při přesunu organismu do jiného časového pásma, například při cestování do Ameriky či Asie. Já se vás zeptám, jestli někdo z vás, zvedněte mi ruku, cestoval přes více časových pásem. Tak koukám, že vás tady mám dost a jestli ještě můžu, doufám, že vám to nebude vadit. Kdo z vás cestoval směrem na východ, tedy třeba do Asie? Takže zhruba polovina. A kdo z vás na západ, tedy třeba do Ameriky? Tak to tady máme krásně půl na půl, to je perfektní. A teď bych vám tady ráda řekla, že vlastně co ten jetlag je? Je to nesoulad našeho vnitřního času a vnějšího času. Tedy si představme modelovou situaci. V Praze nebo v našem časovém pásmu, tedy na jakémkoliv místě v naší republice, je 12 hodin, tedy poledne. V Tokiu v tu samou dobu je 9 hodin večer, tedy se připravují na spánek. V New Yorku naopak mají 6 hodin ráno, tedy vstávají, tenhle nevypadá, že moc vstává, no dobře, tyhle spíš vstávají. A takže se můžeme podívat na to, že každý z nás máme ve stejnou dobu jiný čas. Představme si cestovatele, který by se vydal do Tokia. Tedy ve chvíli, kdy dorazí do Tokia, tak jeho vnitřní hodiny budou mít poledne a bude tedy připraven na celé aktivní odpoledne. Ale v Tokiu už budou všichni se připravovat na spánek, takže ten cestovatel samozřejmě bude mít v sobě ty hladiny hormonů, které ho aktivují, bude připraven na tu fyzickou aktivitu v odpoledne, ale měl by spát. Takže samozřejmě jeho vnitřní hodiny budou ve výrazném nesouladu než ty vnější. A když se podíváme, kdyby cestovatel jel do New Yorku, tak tam zase, kdyby dorazil, tak jeho vnitřní hodiny by byly připraveny na půl dne aktivity, ale měl by před sebou celý den. Tedy pro toho cestovatele je to jednodušší cestovat na západ, protože vlastně akorát si ten svůj den prodlouží. A když si představíme, jak jsem vám říkala, že světlo je výrazným synchronizačním signálem pro naše vnitřní hodiny, tak vlastně my, když jedeme na západ, tak se akorát déle vystavujeme tomu světlu, tedy naše vnitřní hodiny se rychleji přizpůsobí. Naše tělo je schopné se přizpůsobit tomuto přesunu, ale samozřejmě, kdybychom tento přesun praktikovali příliš často, tak by naše tělo mohlo nějakým způsobem na to negativně zareagovat. Vybavuji si hlavně historku Michaela Manekra, když navštívil se svou ženou Českou republiku. Je to americký profesor, tedy překonal hodně časových pásem pro to, aby nás navštívil, a stěžoval si na to, že on sám mu trvá ještě 2 týdny, než se přenastaví na nový režim, ale jeho žena, ta nemá pásmovou nemoc nikdy. Tedy musíme brát v úvahu, že je to velice individuální, že každý se s touto změnou režimu vyrovnáváme jinak rychle a působí to na nás trochu jinak. Tedy ještě zopakuji, že ty naše hodiny se lépe přizpůsobí, když cestujeme směrem na západ, než když cestujeme směrem na východ. Ale nezoufejte, i cestou na východ se potom naše hodiny přizpůsobí, jenom jim to bude o chvilku déle trvat. Dalším zajímavým konceptem, co se týče narušení vnitřních hodin, je takzvaný social jet lag, což vlastně v překladu bychom mohli říct, že je společenská pásmová nemoc. A je to vlastně nesoulad našeho vnitřního a takzvaného společenského času, tedy co od nás společnost požaduje. Zde na tomto grafu výzkumníci z Mnichova se dotazovali lidí, jak vlastně spí, jaká je průměrná doba, teda oni se neptali na průměrnou, ale jaká je doba jejich spánku během pracovních a během volných dní. A jak vidíte, a tady je tedy různé věky těch dotazovaných. A tady vidíte, že je velký nesoulad mezi dobou spánku v pracovních dnech a ve volných dnech. Tedy právě z tohoto vzniká ta společenská pásmová nemoc, že je vlastně nesoulad toho vnějšího času a toho vnitřního času, který bychom my třeba preferovali. Zde si můžete také všimnout, že délka spánku ve volných a v pracovních dnech se setkává přesně v době odchodu do důchodu. Tedy když se ještě podíváme na trávicí systém, co může pro nás znamenat narušení vnitřních hodin? V případě chronické pásmové nemoci, tedy častého střídání režimu, v kombinaci s takzvanou západní dietou, což je dieta bohatá na tuky a cukry, tak dochází k narušení střevní mikroflóry a může pak až dojít k rozvoji zánětlivého onemocnění střeva. Dále také může narušení vnitřních hodin vést k poruše peristaltiky a dalších funkcí našeho trávicího systému. Jeden ze zajímavých experimentů byl proveden, kdy se zjistilo, že narušení rytmicity našeho mikrobiomu, tedy naší střevní mikroflóry, může způsobit přírůstek váhy. A tento experiment byl prováděn na myších nejprve a jednalo se o to, že některým jedincům vlastně byl ten režim násilně změněn, tedy měli chronickou pásmovou nemoc a z těchto jedinců byl transplantován jejich mikrobiom, jejich střevní mikroflóra, do jedinců, kteří neměli vlastní střevní mikroflóru. A zkoumalo se potom v následujících dnech, jakým způsobem tyto jedinci, kteří získali tu mikrobiotu od dárců, jakým způsobem získávali na váze, jestli vůbec. A ukázalo se, že jedinci, v černé zde vidíme jedince, kteří dostali tedy transplantovaný mikrobiom od těch, kteří neměli pásmovou nemoc, a v červené od těch, kteří měli pásmovou nemoc. A zde vidíme, že váha těch, kteří měli mikrobiom z těch dárců postižených pásmovou nemocí, tak přibývaly na váze. A samozřejmě výzkumníci si položili ještě otázku, jak to je s lidskou mikrobiotou samozřejmě. A navrhli tento experiment, že z člověka dobrovolníka, který podstoupí vlastně tento jet lag, tedy měli 2 dobrovolníky konkrétně, jeden z nich cestoval z východního pobřeží USA do Asie, tedy měl přesun přibližně 8 hodin a druhý dobrovolník měl přesun 10 hodin, oba 2 směrem na východ, tak z těchto 2 dobrovolníků odebírali jejich střevní mikrobiom. Jeden den před tímto posunem, jeden den po posunu, tedy vlastně v té akutní fázi té fázové nemoci, toho jetlagu, a poté 2 týdny po posunu, aby se ukázalo, jestli teda ta mikrobiota se dokázala přizpůsobit. A ukázalo se, opět máme zde graf přírůstku váhy těchto experimentálních subjektů a vidíme, že ty myši, které dostaly bakterie v akutní fázi pásmové nemoci, tedy jeden den po tom přesunu, tak ty přibývaly velice výrazně na váze. Když se odebrala ta mikrobiota 2 týdny po tom přesunu, tak už vidíme, že nespůsobila u myší přírůstek váhy, tedy tělo už bylo přizpůsobené tomu novému režimu. Tedy jedna z dalších otázek, kterou jsem ještě zde nepokryla, je, jak můžeme vlastně ty své hodiny udržovat zdravé. Tedy nabízí se, že musíme dodržovat pravidelný denní režim ve spánku a bdění a také v příjmu potravy. Na to nesmíme zapomínat. Je zapotřebí se vystavovat dennímu světlu, a to především ráno. Proč říkám ráno? To proto, když si vzpomenete, že náš vnitřní den je o trochu delší než 24 hodin, tedy potřebujeme se neustále trochu seřizovat, abychom byli přesně v synchronizaci s naším vnějším prostředím, tedy především ráno. Dále je důležité, což jsem zmínila u melatoninu, zamezit osvětlení během noci. Další samozřejmě, pokud je to možné, se vyhnout nočním směnám. Na závěr bych ráda ještě shrnula, co všechno jsem vám dnes chtěla říct, a to, že v našem těle jsou vnitřní hodiny, které nám pomáhají lépe se připravit na cyklické změny v prostředí. Vnitřní hodiny máme v mozku i v ostatních orgánech našeho těla. Narušení chodu vnitřních hodin, například narušením spánkového režimu, prací na směny anebo nepravidelnou stravou, může vést k rozvoji závažných civilizačních chorob. O své vnitřní hodiny se ale můžeme starat. A to tak, že budeme dodržovat pravidelný denní režim a tím si upevníme naše zdraví. Na závěr bych se s váma ráda rozloučila citátem od Josefa Takahashiho, což je jeden z otců vlastně savčí chronobiologie, který říká: "Keep in sync, get enough sleep and you will be smarter, thinner and happier." Tedy v překladu: buďte v souladu se svými vnitřními hodinami, dobře spěte a budete chytřejší, hubenější a šťastnější. Děkuji za pozornost. Já vám moc děkuji za zajímavou přednášku a nyní je místo pro vaše dotazy, tak prosím se přihlaste, já vám donesu mikrofon. Já ještě než první dotazující dostane mikrofon, tak si dovolím vás pozvat po přednášce, po diskuzi. Budou zde mé kolegyně venku před sálem, budou mít svůj stánek, kde vám mohou zodpovědět další otázky, na které se třeba nedostane. A také vám zde můžou zodpovědět, pokud vás zajímá, jestli jste z Křivan nebo Sova, protože tam mají připravené dotazníčky. Ano, prosím. Já bych měla 2 otázky. Jedna je na téma tradiční čínská medicína a jejich nejméně stovky, ale spíš několik tisíc let stará zkušenost s orgánovými hodinama. Jak moc se jejich pozorování shodují s moderníma výzkumama? A druhá otázka je, proč je vnitřní čas 25 nebo skoro až 26 hodinový na rozdíl od běžného skutečného času 24 hodin. Bylo to někdy v dávných geologických dobách delší, těch 25 hodin místo současnost, nebo jak to vzniklo? Tak já teda začnu tím prvním dotazem, a to, jakým způsobem spolu souvisí tedy vnímání orgánových hodin v čínské medicíně a novodobá chronobiologie. Jde také o to, je potřeba si uvědomit, že každý z nás máme trochu jinou tu vnitřní periodu, ten vnitřní den, a každý se trochu jinak přizpůsobujeme. Takže ano, máme určité orgánové hodiny, jak jsem říkala, že máme v orgánech hodiny, které se přizpůsobují a také v určitých fázích dne dělají jiné věci. Tedy buď to zpracovávají potravu, anebo naopak se připravují na nějakou aktivní fázi, tedy uvolňují například z glykogenu glukózu do krve, a nebo naopak tu glukózu zpracovávají do glykogenu. Jaké je přesné jakoby spojení těchto dvou systémů, tak to nevím, jestli bylo někdy přímo ukázáno, ale právě je potřeba mít na paměti, že je to individuální. Tedy nemyslím si, že je možné říct, že my všichni plošně máme v určitou hodinu aktivní nějaký orgán a pro všechny, že to bude pravda. Tedy v tomhle bych byla trochu opatrná, že určitý rytmus zde je, kterému podléháme všichni, ale není to tak fixní, jak si myslím, že to uvádí ta čínská medicína. Takže to je k té první otázce. Já ještě teďka k druhé otázce. Vy jste se ptala tedy na délku toho dne, proč ta vnitřní perioda, ten vnitřní den je delší. To je velice zajímavá otázka. Já se přiznám, že na to neznám odpověď, je mi to trochu záhadou a určitě by mě zajímalo, proč vlastně máme tu vnitřní hodinu, vnitřní den delší. Ale důležité na tom je, že jsme schopni se přizpůsobit. Tedy jsme schopni fungovat v tom 24-hodinovém dni, ačkoliv ta naše vnitřní perioda je trochu jiná. Ještě si dovolím jednu malou poznámku, že u lidí je ten den delší a u některých zvířat je naopak třeba kratší. Takže to potom ještě do této otázky vnáší další zajímavé záležitosti. Děkuji. Děkujeme za moc krásnou a přehlednou, ale tady up-to-date přednášku. Moje otázka je, že vlastně chronobiologie je syntetický obor. V neuroendokrinologii, třeba ve výkonnosti vrcholových sportovců s praktickým dopadem, ale do běžného života, co jste ukazoval. Moje otázka zní, vlastně tím spojovacím orgánem je šišinka, kde samozřejmě velké výzkumy jsou v oblasti propion, melano, kortínu, čili to je vlastně ten stresový hlavní hormon, který je zkoumán a paní kolegyně Novosadová byla tak slušná, že neřekla naopak, skromně, že pochází z pracoviště, které je víc známé v zahraničí než u nás. Jo. Paní profesorka Ilnerová a tak dále. Já to jenom chci říct, že to určeno pro mladé a chci se zeptat. Stresologické pojetí toho, co rozhodí rytmy, to je celá věda chronobiologie, je vlastně stresová endokrinologie, respektive neuroendokrinologie. Mýlím se? Jestli chápu správně váš dotaz, tak se jedná o to, jakým způsobem je vlastně propojena ta stresová biologie s tou chronobiologií, jakým způsobem to interaguje. Chápu správně vaši otázku. Nebo... Takže vlastně já jsem mluvila o kortizolu, což je jeden vlastně z těch stresových hormonů, ale samozřejmě těch stresových reakcí je hodně, toto nechci zjednodušovat. A samozřejmě tento hormon je nejenom výstupem z hodin, tedy je ovládán tou HPA osou, jak jsem zde uváděla, ale zároveň do nich vstupuje. Tedy může na mnoha místech v našem těle, v mnoha buňkách regulovat chod těch hodin. A tedy ve chvíli, kdy se vystavujeme například v dnešní době, to je docela aktuální téma, chronickému stresu, tak samozřejmě to může mít negativní dopad na naše hodiny. Protože samozřejmě zase nemůžeme to brát jenom jednou linií té otázky. Jde o to, že ten chronický stres potom ovlivňuje třeba i dobu jídla. Ovlivňuje i naši dietu, které, jak jsem říkala, mohou ovlivňovat dále ty naše hodiny. Takže je to všechno komplexní, co se týče toho stresu a samozřejmě hodiny jsou tím stresem velice ovlivňovány. Jestli to takhle odpovídá. Ano, děkuju. K tomu podotázka. Vlastně nedostatek odpovědi na určitý hormonální signál rezistence inzulinového receptoru. Například je podstata, tím dokazujeme to, co jste tam krásně ukazovala a demonstrovala v jednoduchých krásných obrázcích, je vlastně spojující prakticky do klinického neurovědního, kteréhokoliv oboru zasahující systém. Moje otázka, ta druhá podotázka, taky jste to tam ukazovala. Leptin, tloustnutí, když to hodně zkrátím, rezistin, NPY, hormon a tyhle věci jsou v pozadí toho, co teďka nám dělá lékařům veliké starosti, například tloustnutí, obezita, nebo naopak anorexie, to jsou ty, které vůbec nejedí, naopak. Čili já tím dokazuju, že ta přednáška je trefa do černého. To receptorové stresové mechanismy neodpovídající receptory, například na inzulin, mitochondriální genetika, jest jádro této přednášky, moc pěkné, laudace. Děkuji, děkuji. A ještě k tomu si dovolím jednu malou poznámku, co se týče té inzulínové rezistence. Já jsem se tím moc nezabývala v této přednášce, ale zmínila jsem rozvoj metabolického syndromu. A právě ta inzulínová rezistence je jedním z těch faktorů, které právě se posuzují, jestli už se jedná o metabolický syndrom nebo ne. A samozřejmě to souvisí s naší glukózovou homeostázou, ale samozřejmě vy jste zde nakousli téma, které by bylo na několik dalších velkých přednášek, takže jestli vám nevadí, že to jenom takhle zmíním krátce. Samozřejmě v naší laboratoři se zajímáme o tento energetický metabolismus do hloubky. Pokud by vás zajímalo něco o našich projektech, tak právě vás pozvu potom k našemu stánku, kde budu i potom já odpovídat na vaše otázky. Ano. Děkuji. Já se chci zeptat na letní čas, jak ovlivňuje život jedince a jak člověk se tomu přizpůsobí, že pak zase máme druhý čas zpátky. Perfektní otázka. A hlavně děti, jak se přizpůsobí, jo? Když chodí do školy, že jak se s ním srovnají hnedka. Perfektní otázka. Zase bych ráda podotkla, že každý z nás se přizpůsobujeme jinak. Jak jsem dokládala na tom příkladu toho amerického profesora, který se přizpůsobuje té pásmové nemoci úplně jinak než jeho žena, tedy stejné je to i s touto změnou režimu. Jsou lidé, kteří na to reagují výrazně, tedy jim to úplně rozhodí jejich rytmy a pak třeba můžou i týden se s tím vyrovnávat. A pak jsou jiní lidé, kteří naopak to ani nezaznamenají. Co se týče výzkumů v této oblasti, tak ty výsledky jsou také trochu rozporuplné. Některé studie říkají, že to zvyšuje riziko různých onemocnění. Jiné studie zase říkají, že to není průkazné, že se nedá říct, že by většina populace byla negativně ovlivněna. Co se týče dětí, tak existují některé studie, které říkají, že to může ovlivňovat pozornost, ale opět si dovolím upozornit, že to nejsou studie, které by šly jedným směrem, že opět se zde nacházejí studie, které říkají, že je to naprosto v pořádku, že děti se s tím vyrovnají, a pak jsou ze studie, které říkají, že jim to nedělá dobře. Takže bohužel je tohle velice individuální, takže na to neexistuje jednotná odpověď. No, co se týče mého osobního názoru, tak určitě jsou zde samozřejmě spoustu argumentů pro a proti této změně. A jeden z argumentů pro je, že vlastně v létě, když se nám posune čas, tak máme delší odpoledne, tedy po práci stihneme ještě nějaké aktivity. Kdyby ten čas nebyl posunutý, tak máme kratší odpoledne. Ale problém podle mě není v té změně času, ale v tom, kdy ta změna probíhá. Protože my vlastně máme v březnu tu změnu času, ale to je ještě jakoby velice brzo tma. To znamená, že my se posouváme tak, že vstáváme do tmy. A samozřejmě, jak jsem říkala, to světlo je výrazný synchronizační signál. Tedy když se ráno osvětlujeme, tak nám to dělá dobře, tím našim vnitřním hodinám, nehledě na náladu, to samozřejmě taky ovlivňuje. Tedy podle mého by bylo lepší se zamyslet nad tím, kdy vlastně ten posun by měl nastat, jestli by nebylo moudřejší ho mít někdy jindy, než opravdu takhle striktně v březnu, kdy je možné, že někomu to nemusí dělat dobře. Děkuji. Já bych se chtěl zeptat, jak je flexibilní ty vnitřní hodiny vzhledem k tomu vnějšímu, k těm vyšším podmínkám. Uvedu dva příklady, kterým to jakoby demonstruju. Jednak zeměpisná šířka, to už jste říkala před chvílí. Ten, kdo žije ve vyšších zeměpisných šířkách, tak tam jsou větší rozdíly mezi tím temným a světlým obdobím během roku. Tak se ptám, jestli existuje nějaká studie, která by nějak prokazovala, že ty jedinci, kteří jsou na to citlivější, kteří třeba ten letní čas špatně snáší, nebo že mají ten interval kratší, že by v těch vyšších zeměpisných šířkách třeba měli větší zdravotní problémy nebo tak. A ten druhý příklad s tím trochu souvisí, když někdo třeba nedodržuje takovýhle rady, že třeba chodí pozdě spát nebo má ty noční směny nebo nějak má rozházený životní režim, tak jestli třeba ten, který mu to vadí, že třeba má nějakou konstantu, že mu to vadí, až když to je o 3 hodiny víc, než je doporučeno, a někdo to zase má mnohem přesnější, jako ty lidi, co jim vadí ten letní čas, že by třeba to mohla být nějaká konstanta podobná tomu, že někdo skřivan a někdo sova, anebo to možná i s tím souvisí, s tím jako skřivanstvím a sovavstvím. Takže jednak zeměpisná šířka a jednak ta flexibilita vzhledem k tomu sociálnímu životu. Děkuji za otázku. Samozřejmě musím říct, že jak jste podotknul, všechno spolu souvisí dohromady samozřejmě. Jak jinak, to v přírodě jinak asi nebývá. Takže vlastně k té první otázce, co se týče zeměpisné šířky, nebo tedy vlastně kde se nacházíme. Tak vlastně jde o to, že my jako lidé jsme v době teďka rozmachu elektrifikace, že to už dávno bylo. Takže vlastně jsme vystavováni elektrickému světlu, vlastně tomu umělému osvětlení. Tedy je samozřejmě otázka, jestli někteří lidé jsou ještě vůbec schopni jako opravdu být v tom prostředí. Samozřejmě existují určité kmeny, třeba v Americe, v Jižní Americe nebo v Amazonii určitě taky, ale některé už byly podrobeny zkoumání samozřejmě, tak ty žijí v přirozených podmínkách. Ale my lidé už právě jsme natolik zvyklí si ten svůj režim upravovat tím umělým světlem, že vlastně tohle už moc nepociťujeme, bych řekla. Ale co se týče nějaké té konstanty, jak jste navrhoval, že by někdo měl tedy robustnější ty rytmy, když řeknu, a někdo méně robustní a záviselo by to teda, jak rychle se přizpůsobí, tak taková konstanta, co já vím, tak zatím neexistuje. Samozřejmě by to bylo jako velice zajímavé, ale myslím, že by bylo velice těžké ji také najít. Právě proto, že každý z nás máme ten rytmus jinak robustní, jinak nastavený a samozřejmě všechny prvky našeho životního stylu do toho zasahují. Tedy by bylo potřeba mít opravdu kontrolované podmínky a na základě toho něco vyvozovat, ale zase je otázka, jak moc by to odpovídalo potom reálnému životu. Takže myslím si, že zrovna s hledáním této konstanty, jak jste navrhl, by mohl být trochu experimentální problém. A 2 konstanty, pak by jich bylo 10 třeba. Ale ještě ta druhá otázka, já teď, promiňte, jsem trošku se ztratila. Teď ta druhá byla ohledně toho přizpůsobování. A sovy a skřivaní, ano, už jsem doma. Takže jedná se, já vám teda dám jeden příklad, a to můj osobní příklad, kdy jsem na sobě udělala takový vlastní experiment. Já jsem spíše sova, tedy bych si radši přispala a radši bych šla spát později v noci, ale můj sociální život a moje práce vlastně mě donutila vstávat dřív, tak jsem se rozhodla tak a teď si vyzkouším, jak teda moje hodiny jsou schopny se přizpůsobovat a jak dlouho jim to bude trvat. Tedy jsem, dejme tomu, že bych ráda spala do 8 hodin. Ale rozhodla jsem se, že budu denně vstávat v 6 hodin a chodit spát teda v 10, abych měla 8 hodin, protože mě osobně 8 hodin nejvíce vyhovuje. A zjistila jsem, že já tedy pravděpodobně mám robustní rytmus, protože mi to trvalo několik měsíců, možná až 10 měsíců, než jsem se opravdu přizpůsobila tomu a byla jsem schopná vstávat před budíkem. To znamená, že moje tělo samo se vzbudilo a řeklo, už bude 6 hodin, je čas vstávat. Ale samozřejmě, opět, jak jsem říkala, ta společenská pásmová nemoc zde hraje velkou roli. Pokud bychom na sobě chtěli takovýto experiment udělat, tak musíme být opravdu tvrdí na sebe a i o víkendech dodržovat tento režim. Protože ve chvíli, kdy v pracovní dny dodržujeme nějaký režim a o víkendech jiný, tak samozřejmě ty hodiny se nemůžou ničemu přizpůsobit, protože pokaždé je to něco jiného. Takže je potřeba mít na paměti, že pokud chceme je nějakým způsobem opravdu synchronizovat, tak to musí být konstantní. Samozřejmě, jakou informaci hodiny dostávají, podle ní se přizpůsobují. Takže samozřejmě ano, skřivaní se přizpůsobí třeba jinak než sovy a také skřivan s robustními rytmy se bude přizpůsobovat jinak než skřivan s mělkými rytmy. Takže všechny tyto faktory dohromady spolu hrají. Jestli to odpovídá na vaši otázku. Tak poslední 2 dotazy. Dobrý den, já děkuji za krásnou přednášku. A když zaznělo to umělé světlo, tak my vlastně žijeme v České republice, kde v létě je 16 hodin světlo, ale v zimě jenom 8. A my už si dneska můžeme vybrat, jakým světlem bílým, s jakým podílem krátkých a dlouhých vlnových délek si můžeme svítit třeba v zimě v 16 hodin. No, 16 je ještě brzo, ale řekněme ve 20 hodin nebo ve 21 hodin. Tak jestli výzkum už došel tak daleko, jestli podíl té krátké vlnové délky kolem těch 460 nanometrů, jestli, když by se používalo světlo, které neobsahuje tuto vlnovou délku, třeba jenom červené, oranžové, tak jestli to výrazně neposune ten nástup té subjektivní noci. Děkuji. Děkuji za dotaz, ten je samozřejmě velice relevantní k dnešním podmínkám. A bylo samozřejmě mnoho výzkumů na toto téma už uděláno a týká se to především tedy melatoninu, který jsem zmiňovala, který je ovládán přímo tím světlem. Když se osvítíme, tak jeho produkce klesá a může to pak ovlivňovat třeba naše spánkové cykly nebo celkovou pohodu v našem životě. A už i některé výzkum dostoupil až tak daleko, že už i některé společnosti, které vyrábí elektroniku, tak mají zabudované ve svém softwaru také to, že v určité hodině se může změnit složení těch vlnových délek, které vyzařují z monitoru. Protože monitory třeba mají především modré světlo, které je velice silným synchronizátorem našich hodin. Ale naopak zase červené, to je mnohem jemnějším synchronizátorem. Takže když se budeme v pozdějších hodinách osvětlovat spíše v červeném spektru, tak nám bude vlastně ty hodiny nebudou tolik narušované. Ale samozřejmě ideální případ by byl, kdybychom žili podle slunečního cyklu a neosvětlovali bychom se v noci vůbec, ale to bohužel asi pro dnešní populaci není úplně proveditelné. Já bych chtěl ještě upozornit, omlouvám se, že zdržuju, ale jedna z centrálních nových věcí v oblasti chronobiologie je otázka mikrobiomu. To znamená propojení na gastrointestinální systém, to hormony střev, pravidelnost jídla, kvalita jídla a ten žetlek, co jste ukazoval. To znamená, že svět se v uvozovkách změnil a během několika hodin se ocitáme u vlastně protinožců, že, což je typický posun známý zejména v letecké fyziologii. A já se ptám, jak vy vidíte nejbližší období výzkumné tohoto syntetického oboru v oblasti neurověd? Děkuji za otázku. Samozřejmě je důležité mít na paměti v dnešní době, že máme nějaké vnitřní hodiny a zkusit se podle nich řídit. To je samozřejmě důležité. A co se týče dalšího vývoje v oblasti neurověd, tak některé výzkumy ukazují souvislost některých psychiatrických onemocnění s narušováním vnitřního rytmu. Ale samozřejmě ještě stále zůstává otázkou, co je první. Jestli nejdříve je narušení cirkadiálních, tedy našich vnitřních hodin, a potom přichází to psychiatrické onemocnění, anebo na základě toho, když z komplexních důvodů vznikne nějaké psychiatrické onemocnění, tak k tomu přijde také narušení těch vnitřních rytmů. Tohle je podle mě směr, kterým se to teď ubírá, třeba výzkum bipolární choroby, různých sezónních, depresivních, SAD, Seasonal Affective Disorder a podobných věcí. Takže tímto směrem bude pravděpodobně směřovat dál tento výzkum v chronobiologii a samozřejmě nesmíme opomenout i to, že dnes se hodně rozvíjí oblast toho metabolického výzkumu, tedy rozvoj metabolického syndromu a třeba například souvislost vnitřních hodin a diabetu typu 2. Tak já vám moc děkuji za přednášku, děkuji vám za pozornost a v případě zájmu o jiné workshopy a přednášky navštivte naše internetové stránky týdenmozku.cz a přeji krásný den.